Vážené dámy a pánové, milí studenti a hosté. Den vysokoškolské promoce jakožto významný mezník lidského života je mnohdy spojován s ukončením jedné životní etapy, nebo chcete-li, s tendencí bilancovat a přemýšlet, co dál. Je to necelých 20 let, co jsem seděl na místě dnešních absolventů a uzavíral svá studia na naší alma mater s pocitem určité hrdosti a pýchy nad dosažením zakončení vysokoškolských studií. S odstupem času však nevnímám tento den jako nějaký mezník, nýbrž spíše jako začátek skutečného studia, které nikdy nekončí a jehož průběh a výsledky jsou o to více ve vašich rukou. Vnímejte proto vaše dnešní zakončení studií na fakultě jako něco, co nestačí k tomu, abyste se stali vynikajícími umělci. Je to pouhý základ k tomu, abyste začali cestu studia tentokrát na vlastní pěst a vyzkoušeli si, co znamená škola života, jejíž průběh nebude a ani nemůže být bez překážek. Naopak tyto překážky vnímejte jako výzvu či stimul k vlastnímu sebezdokonalení, které jedině pod tlakem vaší pevné vůle může přinést své plody. Průběh událostí posledních několika měsíců nás všechny učí, že nic v tomto světě není samozřejmé a bez rizika, ale a naléhavě si uvědomujeme, do jaké míry se ukázala zvrácená ideologie konzumního životního stylu, založená na blahobytu pořízeném na dluh. V souvislosti s tím o to více vnímáme význam a nutnost investice do vzdělání, které velkou mírou slouží k rozvoji profesních i osobnostních kvalit jedince a často jako osamocené přispívá ke kultivaci mnohdy neutěšených společenských poměrů ve státě. Navíc je vzdělání součástí individuálního profilu člověka, přispívá k jeho nezaměnitelnosti a originalitě, vpravdě je tím nejosobnějším a nejlépe zabezpečeným vlastnictvím, které vám nikdo nemůže ukrást, a jehož hodnotu nelze vyčíslit žádným kurzem či peněžním obnosem. Je známo, že vzdělaným člověkem nelze tak snadno manipulovat, předkládat mu primitivní politická hesla a nabízet mu takzvaně osvědčená a definitivní řešení. Prosím vás tedy proto, studujte dál, i když na svou pěst. Váš život bude bohatší, rozmanitější a smysluplnější, a vaše životní postoje budou mít širší a tím i ličtější rozměr. Těm z vás, kteří pokračují v dalším studiu na fakultě, přeji hodně vytrvalosti, píle a zvídavého ducha, aby váš čas strávený další prací došel svého naplnění. Všem vám potom přeji, abyste si zachovali pozitivní postoj ve svém jednání, navzdory obtížným okolnostem, které život sebou přináší. Vzpomeňte na text vaší studentské hymny, ve kterém se praví Gaudeamus igitur, juvenesum sumus. Buďme veselí, když jsme mladí. Děkuji vám za pozornost. Vaša magnificencia, vážený pán prorektor, spectabilis, vážený pán dekan, honorabilis, vážený pán promotor, vážená pani prodekanka, vážená pani tajomnička, vážený pán predseda, milí rodičia a hostia, dámy a páni. Dnešným dňom sa končí jedna významná etapa nášho života. Obohatený novými vedomosťami, skúsenosťami i zážitkami, máme pred sebou nové méty.
Niektorí z nás pokračujú v začatej ceste na magisterskom stupni štúdia, pre iných sa dnešným dňom končí bezstarostný študentský život. Všetci však máme jedno spoločné. Pekné roky strávené na Janačkovej akadémii muzických umení v Brne, náročný štart, krátke či dlhšie hľadanie vlastnej tvorivej výpovede, túžbu nájsť svoje úspešné miesto v živote. O našom úsilí vypovedá aj titul, ktorým nás dnes odmenila naša Alma Mater. Je mi veľkou cťou, že môžem za nás všetkých poďakovať našim pedagógom i ostatným pracovníkom školy, ktorí sa nám venovali po celú dobu štúdia, mali s nami trpezlivosť a boli nám často vzorom i oporou. Veľká vďaka patrí taktiež našim rodinám, blízkym a priateľom. Práve vy ste stali na počiatku našej cesty, viedli naše prvé kroky a počas celých tých rokov nám držali palce, povzbudzovali nás a podporovali. Bez vás by sme tu dnes len ťažko stáli. Verím, že nikoho z vás nesklameme a že zúročíme všetku vašu prácu. Ďakujeme. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi prosím, abych na závěr tohoto slavnostního shromáždění také já poblahopřála promovaným bakalářům a magistrům umění k dosažení jejich cíle a popřála jim v jejich další práci mnoho úspěchů. Současně si dovoluji poděkovat za účast prorektorovi Janáčkovi Akademie muzických umění v Brně, panu docentovi Richardu Fajnorovi, děkanovi hudební fakulty panu docentovi Vítu Spilkovi, panu proděkanovi profesoru Václavu Kuntovi, tajemnici fakulty inženýrce Janě Vondráčkové i předsedovi akademického senátu hudební fakulty panu docentovi Martinu Opršálovi. Vaše magnificence, vážený pane prorektore, spektábilis, vážený pane děkane, honorabilis, vážený pane promotore, vážená paní tajemnice, vážený pane předsedo, vážení přítomní, tímto prohlašuji naše dnešní slavnostní shromáždění za ukončené.